Další zastávkou turné LP Mega byly České Budějovice. A pořádně jsme si ji užili. Akce plná vzácných hostů, zážitků, zábavy a nezapomenutelného programu. YouTubeři přijeli i za tebou. Cosplay program, YouTube Akademie pro nové tvůrce, velká novinka Lip Sync od Johnny Valdy a Hogiho, LP Challenge a nová herna, kterou jsme z Playzone vytunili novými herními peckami, Just Dance 2014 v koutku s Xboxem s Kinectem, nebo stánek Boostermanie s tím nejlepším od nejlepších pro ty nejlepší. Samozřejmě nesměla chybět ani tombola, kde jsi mohl vyhrát hodnotné ceny. To vše a mnohem více se postaralo o celodenní zážitek. Tak si to příště nenech ujít. Jeden den nebo víkend ti nestačí? Stále máme místo na letních táborech. Koukni na 4camps.cz pro více informací. Na kempech se ti budou YouTubeři osobně věnovat. Turné LP Mega přijíždí i do tvého města. Zjisti, kdy se u tebe zastavíme na nových stránkách turné LP.cz. Tam si můžeš koupit i lístek a pak se nezdržovat ve frontách. Lolko, hry, vlogy, přednášky, natáčení. Dozvíš se vše o tom, co tě zajímá. Více youtuberů, luxusní lokace, nabitý program, to vše a mnohem víc tě čeká na Mega turné LP. Youtubeři přijedou i za tebou. Na Slovensko přijdeme v augustě. Lajkuj, sdílej, komentuj a odebírej náš kanál. Ať tobě ani tvým kámošům neujde žádná akce ani video z ní. Mrkni na další videa z našeho kanálu a určitě doraz na 4camps.